dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Děkuji úctivě, přeji vám všechno nejlepší ke dní vítězství, což je státní svátek. To je velmi cenný svátek a významný, je to konec druhé světové války. Nepříjemný je, že my ho máme teď podle zákona slavit tím, že jsou zavřený ty obchody. Je to jeden z těch svátků, kdy je povinně zavřeno. Je zajímavý, že na svátek práce je otevřeno. A na den vítězství je zavřeno. No, já samozřejmě k tomu mám zásadní výhrady, protože mně to přijde, že mě stát nedovoleně zasahuje do mých soukromých osobních svobod a nevidím na nakupování žádný zločin. Dokonce já můžu být člověk, který rád oslavuje nakupováním a neměl by mě v tom demokratický společnosti nikdo bránit. No, ale den vítězství je, dejme tomu, významný, tak bych to i připustil, ale dovolil bych si navrhnout našim politikům jiný způsob oslavy vítězství. Tady naproti kousek je Bílá labuť. Není smutnější ten obchodák než dneska. Černý mříže zhasnuto, hned jsem dostal depresi ze dne vítězství. Říkal jsem si, hotová prohra. Proč není otevřeno v den vítězství? Naopak mohly by být fotografie našich veteránů, vojenských hrdinů, kytky, hudba, slevy. Prostě to by mohla být skutečně oslava. Já nevím, jestli vy oslavujete narozeniny, takže si doma zamknete. Řekněte, nikdo sem nesmí, mám narozeniny. To bych naopak já rád dělal, nedělám to taky všechny příjmu, dělám, že mám radost, že mě to těší, že jsem i překvapený, že letos zase. Ale oslava vypadá opravdu jinak, než zavřený obchodní domy a pochmurný budovy, které jsou zasnutý. Vlajky, kytky, muzika, oslava, oslava a den vítězství dvakrát. Takže do příště bych prosil, ať změní zákon. Děkuji za pochopení.